Jak jsi máš slyší? A co když mi ta huka spadne za to? Co když mi to huka spadne za to? Ničím se. Tohle je pozadí, ticho. Dobrý den. Jsme velmi rádi, že máme tu čest vystupovat na mistrovství České republiky psích spřežení. Velice si toho vážíme a doufáme, že až už vyhraje kdokoliv, budete všichni odjíždět s veselými zážitky a zase někdy se sem rádi vrátíte. Přejeme všem závodníkům, ať už těm čtyřnohým nebo dvounohým, hodně štěstí a doufáme, že chápete, že naše vystoupení nemůže být delší než 2 minuty a že omluvíte i případné drobné kolize, ale bohužel nejsme na zimu tak dobře vybaveni jako naši čtyřnozí kamarádi. Přesto věříme, že se vám bude naše vystoupení líbit. Děkuju. Přivítat paní starostku Heřmánkovic, paní Janzovou, pak bych tady chtěl doktorku Růžičkovou, starostku Broumová, pana Pěnkavu z krajského zastupitelství a taky z polské Glušice, pana Duraka a Gromalu. Tak, bude se startovat podle kategorii, takže první kolo byste tady měli vidět. Měli byste vidět běžkaře, který jedou se dvouma psima. Pak samozřejmě dlouhá velká spřežení, kde budou evropský sraňový psi, to všechno uvidíte, všechno se vám budu snažit
vysvětlit, abyste pochopili, proč se jezdí, jak se jezdí. Dneska a zítra se jede druhé kolo, úplně stejné, a časy se samozřejmě sčítají a dosáhneme absolutního výsledku. Kategorie jsou samozřejmě podle počtu psů a taky samozřejmě podle plemen. To samozřejmě uvidíte, protože třeba těžký robustní malamuti nemůžou soupeřit s haskama, který jsou samozřejmě lehkonohý, špicový psů. 3, 2, 1, možno, go. A podívejte se, jak se psi opřeli do těch postrojů a měřou rychlosti, tak vyrazili krásnou rychlostí. Tak, máme tady dalšího záku. Jedna, možnou, go. Tak a startujeme číslo 32. Jede trojina. A my máme 10 vteřin do startu. Go. Dobře, máme tady zase sibirský husky, všimněte si, jak ho má krásně vycvičenýho. Jmenuje se Tudy. 4, 3, 2, 1, maždou, go. A krásně mu vystartovala. Go. A jak se ho opřel do postrojů, lehce si vybruslí, jasně můžete zatřestat, to zvířená. A spoužíte si zatřestat.
Thank you.